Dominika Alaggia patří mezi nejznámější influencerky u nás. 20letá Dominika se stala fenoménem generace Z. Na Instagramu má dnes přes 500 000 sledujících a na TikToku dokonce přes 1 milion. Avšak za oponou to už nevypadá tak pozitivně. Dominika se během svého působení na internetu setkala s nemalým počtem kontroverzí. Jak se postavila k těm nejhorším obviněním a jak to vypadá, když se sláva stane prokletím? Klíčovým momentem, kdy se Dominika dostala do povědomí široké veřejnosti, se v roce 2021 stala její účast v pěvecké soutěži Superstar. Z TikToku se přesunula na televizní obrazovky a lidé si ji začali všímat. Už během prvních kol porotu zarazilo, kolik jí skutečně je let. Její vzhled i vystupování působily mnohem starší, než naznačoval její věk v přihlášce. Došlo dokonce na srovnávání s jejími dětskými fotografiemi a překvapené reakce porotců se staly virálními. Porotci o ní už tenkrát řekli, že je to osobnost, co se nestratí. I když soutěž nevyhrála, přišla vlna popularity. Po skončení soutěže se naplno přesunula zpět na sociální sítě, kde její popularita raketově rostla. Na TikToku a Instagramu ji sledovali 10 000 lidí. Její obsah byl odvážný, expresivní a upřímný, často ve stylu bez cenzury, plný výrazného líčení, barevných outfitů a osobních příběhů i kontroverzních výroků. Právě to z ní ale udělalo rozpoznatelnou značku. Diváci vnímali jako inspirativní výraznou tvář, ale pro mnohé se kvůli svému vystupování stala terčem útoků a kritiky. Ještě větší zájem vzbudil její herecký debut ve filmu Cool Girl, kde si v roce 2023 zahrála společně s dalšími známými influencerkami Annou Šulcovou a Crystal Shine. Ačkoliv všechny absolvovali hereckou, pohybovou i pěveckou průpravu ještě před natáčením, z filmu se stal spíše propadák, který si na ČSFD od diváků vysloužil hodnocení pouhých 10%. Vstup do světa influencerství přinesl Dominice nejen slávu, ale i nečekaný zájem o její osobní život. Její vztah s influencerem Honzi Michálkem se začal pomalu odkrývat před očima veřejnosti. Postupně se společně začali prezentovat na sociálních sítích jako pár, což fanoušci přijímali s nadšením i zvědavostí. Jejich vzájemná chemie a otevřenost přilákala pozornost a zájem. To je vedlo k vytvoření společného podcastu Spicy Talk. Do něj si zvali známé tváře československé scény a kromě zábavných rozhovorů se nebáli otevírat i osobní témata, vztahy či fenomén influencerství jako takového. Podcast rychle získával popularitu a jejich fanoušci si oblíbili nejen obsah, ale i autentický pohled na jejich životy. S rostoucí sledovaností však přicházely i větší očekávání a tlak. Každý jejich krok začal podléhat pečlivému zkoumání, a to nejen od fanoušků, ale i od kritiků. Co začalo jako společná radost a podpora, se postupně proměňovalo v napětí, které bylo stále těžší skrývat. Ačkoliv se na první pohled zdálo, že Dominika a Honzi tvoří nerozbitný pár, zákulisí bylo plné nevyřčených slov a neviditelných trhlin. Dominika si začala uvědomovat, že to, co dříve vypadalo jako pevné pouto, se pomalu mění. Emocionální únava, neustálý tlak okolí a pocit manipulace začaly vážně ovlivňovat celý vztah. To podle Dominiky vedlo k jejich bleskovému rozchodu na podzim roku 2023. Po rozchodu s Honzim začala veřejnost rychle spekulovat o vztahu Alaggii a zpěváka Bena Kristová. A ačkoliv ho ani jeden z nich oficiálně nepotvrdili, po úniku několika videí na TikTok měla veřejnost jasno. Kromě natáčení videí a hudby, Dominika vždycky toužila založit vlastní značku. V rychle rostoucím kolotoči slávy tak světlo světa spatřila Alaggia Beauty, nabízející parfémy, séra a krémy na pleť. Na povrch ale začaly vyplouvat obvinění z neoriginality produktů a až příliš velké podobnosti se značkou Bloom Organics. Sledující pak kritizovali i vysoké ceny všech produktů. Dominika se ale veřejně bránila. V sérii Instagram Stories reagovala. Abych se tady vyjádřit ohledně kauzy, která momentálně koluje po internetu ohledně mé značky Alaggia Beauty. Chtěla bych tady vyvrátit veškeré dezinformace a spekulace, které byly vypuštěné do světa. Všechny produkty, které máme, jsou vyrobené v České republice. Každý z produktů má jasný původ a mám k tomu i dokumentaci, kterou vám tady momentálně ukazuji. Tohle byl přesný důvod, proč jsem si výrobce vybrala. Chci podporovat lokální výrobu a chci mít produkty opravdu kvalitní. Dodala pak ještě s tím, že cenovou politiku, kterou mají nastavenou jiné značky, nebude komentovat. Z kauzy se stalo téma, které rozdělilo veřejnost. Část fanoušků Dominiku podpořila, jiní označili značku za neautentickou. A i když produkty nezmizely z nabídky, důvěra části publika byla nenávratně ztracena. Když Dominika vstoupila v roce 2024 do reality show Love Islandu, zvedla se vlna pozornosti.
lidi. Nešla tam hledat lásku, šla tam jako značka, tvrdí mnozí. Produkce ji do show zařadila jako bombshell a hned po první odvysílané epizodě se zvedla palba kritiky. V komentářích diváků zaznívaly věty jako dítě, které se snaží hrát na dospělou, nedávám jí. Okomentovala její účast jedna z divaček. Tvrdí, jak je strašně vyspělá, ale realita je fakt jinde. Přidává se další z diváků. Aladžia tvořila v průběhu show pár s Tomášem Lacou a jejich dvojce byla jednou z nejvýraznějších v celé show. I přesto, že byli mezi favority, Love Island nevyhráli a ani jejich společný vztah neměl dlouhého trvání. Přes veškeré kontroverze ale právě účast v této show vedla k obrovskému nárůstu sledujících a k umístění Dominiky v žebříčku nejznámějších tuzemských influencerů. Vysněná sláva však nesla svou daň. Dominika to pocítila rychle a naplno. Každé její gesto, každé slovo bylo bedlivě sledováno a často vytrženo z kontextu. Internet byl nemilosrdný. Zatímco jedni obdivovali a oslavovali, druzí se v zákopech anonymity neštítili vyjadřovat nenávist a kritiku. Její život se stal veřejnou scénou, kde se každý detail odehrával pod drobnohledem diváků 24 hodin denně. Neustálý tlak na její vzhled, chování, obviňování z retušování fotek a nenávistné komentáře si i na ní začaly vybírat svou daň. Svoboda, kterou sláva slibovala, se rychle změnila v past, ze které nebylo jednoduché uniknout. Každá silná osobnost může skrývat své zranitelné já. Dominika sama začala zmiňovat únavu, úzkosti, ztrátu motivace a to jí bylo teprve 19. V jednom z rozhovorů se přiznala, že trpěla hlubokými depresemi. Byly chvíle, kdy byla na pokraji sil. Celou situaci se snažila zvládnout pomocí terapie, rodiny a podpory přátel. V jednom videu zmínila, že jí pomohl třezalkový čaj. Já si nechci brát ty prášky, protože já vím, že bych třeba se na to, je možné, že bych se na to udělala závislost nějakým způsobem a potom bych bez toho nedokázala být šťastná. Takže jsem to řešila jinými způsoby. Super, co mi fakt hodně pomohlo, je třezalkový čaj, co koupíš v lékárně a to ti jakoby má nějak psychiku zlepšit. Já jsem tomu jako nevěřila, říkám si, jo, v pohodě, jako prostě nějaký čajík. A fakt to mega pomohlo, třezalkový čaj, jako extrémně. A právě kvůli němu se stala dalším terčem posměchu a kritiky od diváků. Velmi těžká deprese a pomohlo jí čaj. Nepotřebovala léky. Kdyby to bylo tak snadný, nepotřebujeme lékaře, zmínila v komentářích jedna ze sledujících. Jednou z nejčastějších kritik vůči Dominice je, že neříká nic konkrétního a působí jako prázdná schránka. I když její image je dokonale vystavěná, dnešní publikum už na pozlátko tolik neslyší. Lidé milují upřímnost a především schopnost říct si, aha, ona je taky jen člověk. Influencerky jako Emma Chamberlain nebo i Hailey Bieber v posledních letech vědomě opustili image dokonalosti a začali sdílet i běžné dny, selhání a psychické výzvy. A co se stalo? Jejich fanouškovská základna vyrostla a navíc začaly být respektované i mimo svět influencerů. Dominika se o mentálním zdraví často zmiňuje a snaží se na něj upozorňovat, což je rozhodně důležitý krok. Přesto ale její sdělení někdy působí tak, že spíš vyhledává politování, než že by nabízela hlubší sebereflexi. Místo otevřeného sdílení svých skutečných bojů a způsobů, jak se s nimi vyrovnává, to může u některých lidí vyvolávat dojem, že téma využívá spíš jako emoční zbraň. Právě proto by bylo přínosné, kdyby dokázala svoji zranitelnost skutečně přijmout a ukázat, že i s nejistotami a těžkými dny lze žít aktivně a s respektem k sobě samé. Zvlášť v době, kdy se mladé holky potýkají s úzkostmi a tlakem sociálních sítí, je tohle obrovská příležitost. Nejen pro image, ale i proto stát se pozitivní role model, která by ukázala, že cesta k duševní pohodě není jen o sdílení bolesti, ale také hledání řešení. Sociální sítě vytváří iluzi, že lidé mají právo vědět všechno, s kým máš vztah, co jíš, kdy brečíš, ale opak je pravdou. Klíčovou strategií pro dlouhodobé působení v online světě je vědomé nastavení hranic. Co chci sdílet a co už ne? Kde chráním své vztahy, rodinu a psychiku? Influencerka Naomi Osaka nebo Zendaya jsou skvělými příklady toho, jak si budovat kariéru a zároveň si chránit soukromí. Mluví, když chtějí, mizí, když potřebují. A přesto o ně svět nepřestává mít zájem právě díky respektu, který si vybudovali. Každá silná značka potřebuje jasné proč. Dominika zatím působí spíš jako krásná přítomnost, ale pokud najde osobní smysl, třeba skrze ženské sebevědomí, slow fashion, vztah k Itálii, mentoring pro mladé ženy nebo další témata, její vliv může vyrůst mnohonásobně. Dominika je jen zrcadlo generace Z, dětí, které vyrůstají před kamerou, kde lajky určují hodnotu a kde se chyba neodpouští. Dostala se na místo, o kterém mnozí sní, má obrovský dosah, fanouškovskou základnu, přístup ke spolupracím i exkluzivním eventům, ale sláva bez strategie, hranic a vnitřního kompasu může být nebezpečná. Nejen pro reputaci, ale hlavně pro psychiku.